Já jsem chtěl říct jenom takovou věc. Já jsem vlastně dneska trošku jaký vystrašený. Protože oni u nás v baráku, a to je tam přibližně v těch místech, kde bydlím, tak tam se stalo, že vykradli sousedy. A tak udělali to dost fikaně. Oni vlastně nechali neporušený zámek u dveří, dveře nezničený, ale vevnitř kompletně celý byt vybílili. Vzali jim vlastně všechny nábytek, elektroniku, závěsy na oknech. A tak já to samozřejmě těm sousedům nepřeju, jo, ale tak jako na druhou stranu si říkám, že oni si za to můžou tak trochu sami, protože jsou takový lehkomyslný a řekl bych až moc důvěřivý, jo. Protože oni vlastně odjeli na dovolenou a nechali si u nás klíče. Takže, jak říkám, jo, jsem teďka takovej trošku vystrašený, protože po baráku pořád chodí policajti. A já teda jako se trošku uklidňuji tím, že si říkám, že se zas tak nic moc hroznýho nestalo, jo. Protože za prvý se na světě dějou mnohem horší věci. A za druhý, já jsem vlastně celý týden v práci, jo. Pořád někde, já dělám, jako prodávám mobilní telefony. Ne teda v krámě, ale kradený mobily prodávám do bazarů. Plus ještě od lidí ty mobily získávám. Takže mám vlastně s tím spoustu lítání po městě. A je to i náročný na psychiku, jo, protože člověk se pořád musí s někým dohadovat, domluvat na něčem. A teď já něco chci, že jo, a ty lidi to třeba nechtějí. Že to je taky komplikovaný a jsem vlastně z té práce dost unavený. Nahledě k tomu, že taky skoro pořád dělám i o víkendech. Takže si říkám, že mám na to právo si občas udělat radost a pořídit si něco hezkého do bytu. A teďka jsme to teda vzali z gruntu, jo, protože opravdu máme nový kompletně nábytek, elektroniku, závěsy na oknech, dokonce i tapety na stěnách. A jak oni ty sousedi, jak je vykradli, tak oni se vlastně především vrátili z té dovolený a teď zjistili, že mají ten byt vykradený. Já jsem zrovna náhodou šel po chodbě, protože jsem tam hledal na zemi nějaký drobný nebo co. A teď tam vidím, tak říkám, hele, to snad není možný, oni vás vykradli. Jak se to mohlo stát tohle? A říkám, hele, koukám, že tam nemáte žádný nábytek. Tak víte co, pojďte na chvilku k nám. My tam máme nábytku dost. A můžete si dát nějaký čaj nebo kafe, abyste se trošku uklidnili. A já vám taky rovnou vrátím ty klíče, jak jste se u nás nechávali, nejste na tu dovolenou. Já jsem pak seděl u nás v kuchyni, pili jsme čaj a sousedka jak pije, tak kouká na ten hrneček a říká, hele, normálně, přesně takovýhle hrnečky jsme měli. A já říkám, jo, tak jako to je možný, jo, protože to se vyrábí sériově, jo, a to má vlastně skoro každý takovýhle hrnečky, jo. A sousedka kouká na kuchyňskou linku a říká, to je pěkná linka, jo. Ale normálně, víš, že přesně takovouhle linku jsme měli? A říkám Ivoši, on to soused jmenuje Ivoš, a říkám, hele Ivoši, tak snad máte nějaký úspory, nějaký peníze naspořený, že si snad budete moct koupit nějaký zařízení nový, ne, do toho bytu. A Ivoš říká, hele, to je právě to, že my žádný peníze nemáme, jo. My jsme vlastně všechno, co jsme měli naspořený, jsme měli zašitý v takovým velkým červeným polštáři, který nám vzali s celou ložnicí. A já říkám, aha. To je zajímavá skrýž. A Ivoš říká, hele, a víš, co by mě trošku zlepšilo náladu?
kdyby on se ten zloděj nikdy nedozvěděl, že v tom polštáři ty peníze jsou a vlastně by celý život na tom polštáři spal a nikdy si za to nic nekoupil. A já říkám, no jo, tak mě napadlo, hele, a měli jste někde doma nůžky? A sousedka říká, no měli jsme takový velký krejčovský a ty jsme měli v ložnici v našitém stroji. A já říkám, aha, tak to je taky zajímavá skrýš. A potom oni teda dopili ten čaj a odcházeli, jak byli mezi dveřma, tak já ještě na ně volám, hele, tady máte ty klíče, jo, to už si můžete vzít, já už nebudu potřebovat. A pak, jak jsem je viděl, že jdou do toho prázdného bytu, tak mi bylo tak jako líto, tak říkám, hele, víte co, než se to dá celý nějak do pořádku a pořídíte si aspoň nějaký vařič, tak můžete jednou týdně si chodit uvařit k nám. A jevoč říká, ty jsi tak dobrý na nás, jo. Já vůbec nevím, jak ti to všechno vrátím. Já říkám, hele, Ivoši, s tím si nedělej hlavu. Já od tebe už nic nechci. Ty jsi mi totiž toho dal tolik a ani o tom nevíš.